totálně v Římě. Cíl speciálu byl jasně daný, bylo to San Marino, ale protože jsme vyjeli dřív a měli jsme ten den navíc, tak jsme měli tu možnost prodloužit si tu cestu vlastně až do Říma. On tam musí vyjet prostě tak na silně, že? Ne, jezdí úplně šíleně. Hlavně ty motorky, co se ti tam objeví, vůbec nevíš, kdy odkud. Hlavní Istanbul! Jako v Praze, pohoda. Ale je vidět, že vy Moraváci to nedáváte, tak jsem musel se ujmout vedení nebo velení. Co to je za křižovatka? Měl podobný adrenalin, jak když jsme byli v Istanbulu. Motáme se tady, šílené křižovatky, to je jako každé velké město. Co to tady je za pravidla? Ze 3 pruhů 2, ze 2 1, žádná značka, nic, prostě si ty lidi nějak upasujou a vejdou se. To samá díra, je to šílený. Opatrně! Mazec, to je Koloseum, ty vole. Je to možné? Koloseum. Ale zlatý Istanbul. Tady jako jezdit, to je v tom Istanbulu, to bylo drsné, ale tady mi to přijde, že to je jak počítačová hra. Úplně to nestíhám vůbec. Ale Koloseum, objeli jsme ho dokola. Jsem nevěděl, kde se mám dívat. Představ si, že je to plné lidí, odehrávají se tam ty gladiátorské hry, co to muselo být za Rambajs. Wow, jak to řvalo, tak to... Už jak na hokeju u nás. No vlastně jo, na hokeju to bylo lepší určitě. Tam se zavraždili Švýcary. Tady jenom vraždili gladiátory. No, většinou tam dali křesťany a ty pak jako doraželi, takže ono to není moc jako veselé. Není no. No. Dělali si z nich mašírku. Když už ten Palacký tu byl studovat ty vatikánské archivy, tak samozřejmě my na té cestě musíme dojet až do cíle. To je teda fakt jako obrovské. Sice Kuba tvrdil, že čekal, že to bude větší, ale já jsem překvapený, jak je to velké. Já jsem zase myslel, že to je daleko menší. Do Pavla Labora, lítal ze zadu. Hra si s mobilem a čukl ze zadu. Už jsem zažil prostě ledaco a samozřejmě specialita byla v Istanbulu, že oni si asi myslí, že tím, jak jsem skútr, že to má kdo ví jaký odpich, jenomže ta rikša to je vlastně takový, jak kdyby malý nákladák, než se hnu z místa, už se rozjížděl za mnou typek a samozřejmě mě sejmul, potlačil mě trochu na bok. No a pak vlastně skoro to samé se stalo v Římě, tam zas akorát tak musí člověk dávat bacha, kdy padne červená, aby to vůbec zastavil ten stroj, tak mně se na červenou ještě zastavit podařilo, ale mladému klukovi v nějakém mini autíčku za mnou už moc ne, protože se věnoval víc mobilu než řízení a se sadu do mě vrazil. Zase, že mu někdo čuknul, ale to ty velké města nějak naše libu to tady magnetizuje.
Čau, čau. Dobrý, dobrou chuť. Chudáci lidi tady sedí v zahrádkách, technou z toho kuřa. Mezi ty baraky, co sedne, to nemá kam jít. Malem jsem nějaké babě srazil řízek do klína. Tak z těch dveří kdysi dávno vycházel a zase do nich vcházel František Palacký. Franta, když přijel z Oclavic v roce 1837 studovat ty vatikánské archivy, tak hledal někde ubytování, tady ho ubytovali, nepustili do archivu a tady mu nosili ty podrobnosti a spisy, které on potom přepisoval a vlastně z toho složil celé to dílo. My takový možná trošku jako potomci z těch slavných rodů neseme trochu... Hej, co se směješ, budete? Ty jsem si vzpomněl na tu 1000, jak to bylo v té televizi. Akci zorganizoval vzdálený příbuzný Františka Palackého a celou trasu naplánoval tak, aby vedla po místech, která jsou s historikem spojená. Tak někdo jezdí do Říma a do Vatikánu a my jsme přijeli k baráku, kde chodil František Palacký. No. Potom, když jsme se snažili z toho centra zase vyjet ven a chtěli jsme odbočit do úplně jiné ulice, tak tam stali teda bohužel policajti a s někým si tam něco vysvětlovali a ukázali nám, že máme jet jinudy. A tím nás vlastně navedli znova do úplně té stejné uličky, takže jsme si tu restauraci tímhletím stylem projeli pro jistotu ještě jednou. Už jsme jednou jeli, vole, aj, to je trapné. Můžete. Já se postanu. Teď to, Kubovi to tak diví, ty lidi tam zdechnou. To je podruhé už. Já si jedem pryč. Romantika, kavička Italiano a my tam čmudíme olej. Ještě, že máme takové stroje, které jsou tak výjimečné. No tak samozřejmě Porsche GT4 tady běžně vidí každý den, tak když vidí Velorex, tak si musí vyfotit Velorexa, protože to v životě neviděl a už v životě neuvidí. Tady jsme v ulici naprosto zapadlé, nevýznamné, tady by nikdo nedal nějakou českou stopu, ale ta tady je, protože tady nahoře bydlela dcera Františka Palackého, Marie, která má tady nahoře pamětní desku, na které je napsané Marie Rigrová Palacká, zemřela v tomhle bytě. We are from this same place, like Yes. father this woman. Yes. You are the second one. Ne, že je to hrozně zvláštní, že je to až v patře, takže tady z ulice to nikdo nemá šanci přečíst. Kdyby to bylo normálně jako na ulici a lidi by chodili okolo, možná, že by se občas někdo pozastavil nad tím, co tam vlastně je, ale takhle to nikdo nemá šanci z chodníku ani vidět, ani přečíst. Poslední destinace, kterou jsme ještě nenavštívili a která se navštívit musí, když se jde do Říma, tak je Vatikán. No a pomezí Vatikánu normálně tady stany, rezďáci tady leží před dveřama, člověk nechápe. Na dlažbě jsme to mohli přespat, že? No tak Vatikán je vlastně samostatný stát, tak si to hlídají ty hranice, objeli jsme to jednou dokola, sem tam byla nějaká brána, ale vždycky tam stojí stráž, no, švýcarská garda asi se tomu říká. No a ti takhle nás zastaví pokaždé, když jsme udělali pokus tam vjet. Tady za mnou začíná Vatikán, tam nás dneska už nepustí, na večer je to zavřené. A my tady pomyslně ukončujeme tu naši cestu po stopách Františka Palackého, letošní tisícovce speciál. Tady Franta studoval vatikánské archivy, takže stejně jako tam tenkrát nepustili, nás tam taky nepustí. Takže to je taková tečka za celým tím naším příběhem. Tak už jsme zase na cestě, po včerejší návštěvě Říma, noční, jsme se úplně nevyspali, jsme museli ráno stávat brzo, protože máme to 309 km do kempu v Paradize Camping u San Marina, kde máme dneska ve středu setkání se všema účastníkama Palackého tisícovky, takže se těšíme a jsme moc zvědaví na to, kolik lidí tam dneska dojede. Už
tady křáci zase škube, je z toho nějaký nervózní, pořád se otáčí, něco ukazuje. Já se nedivím, no, je to tak pomalý stroj a je na tom tak daleko, tak není to jednoduché. Vybral si to sám, no tak to musí zvládnout. Ty opravdu hodně hezké momenty na té cestě jsou v tom, jak ten stroj krásně šlape a všechno funguje a člověk si to fakt užívá, tu jízdu. Ale to většinou nevydrží navždy a tak před Římem začalo zase se něco dít a tentokrát prostě takové nepříjemné trhání toho motoru, jo, takové vynechávání a okamžitě to člověku zkazí tu radost a začne člověk v hlavě jako řešit, co se zase jako děje, jo. To mě rozčiluje, jako když člověk neví, co to je, to pytle, kdyby to bylo něco, tak to chytíš, vyměníš a jdeš, ale toto furt, ty vole, já jsem úplně vytočený. Můj motor je Notorik, anebo Motorik, každý den potřebuje půl litra oleje, jako. To jenom zastavím a už je pode mnou kaluž, to je výhoda tohoto stroje starého. Předstih sklesnulo 1 mm. Ty vole, to tady všechno padá dneska. Já se to vyprdnu. Ty vole, ideální. To trefil na poprvé. 2,9. Mám velkou naději, že touto ani ne opravou, spíš takovým laděním dosáhli toho výsledku, že já vám teď budu ujíždět. Dobře ví, že nás nikdy nedojede. Super Senza Bombo. Von do raketových motorů. Půl, bože, půl. Benzín, je to benzín. Benzín. Super Senza Bombo. Senza Bombo, okay. Bombo. Chceš Good car. Čej, good, fantastic. Fantastic. Jo, fantastic. Fantastic. Peníze, chceš peníze? Chceš money? Please. Kolik? 20. Cash. You are 20. No, 20. Please. To, 20. 20. Na Sapolu? Blue. Na Sapolu. Nemám 20, mi utečeš. Yes. A ty jsi nějaký... Pickles. Co pikola? Počkej, já ti dám pikolo, toto ti dám. Dáte? No, a už ti nedám na Sapolu. No, to bylo lepší. To by mohl říct každý, chce peníze, že? Co já vím, jestli patříš k pumpě. This copy cooking. Co? Chceš Sapolu? Já ti naliju. 20. No, já si dělat nemůžu. Okay. OK. 20. No, 20. 19. 19. Ne, super. Zweitakt. Muss Oil. So. Masivo. Jinak motor finito. Bez oil, nicht kaputt, nicht kommen. Amigo, Počkej. let's go. Ticket. Slivovica, hej. Bordel. To nevidí. No. Slivovic. Moravia, Valachia, no? No. Ty nešoferuješ. Thank you. Takhle po ránu. Nemaže ten jede, kdo nemaže ten držet. Dobré vodopady, hezky dobré, no. Ale já bych si šel stupnout dolů a namydlit se mydlem. Pak pěkné. Kamion tady v takových serpentinkách, dívej, to ani nezlobí. Litevský kamion. Tady v takových krpalech, někde v kopcách, v horách. 4
kilometry do kempu. Už tam na nás čekají a žádné zprávy, kolik jich tam je, takže asi tajná věc. Ty, tam nic není, jak to, že já nejdu na rezervu, ale... Do kempu to mám 1,5 kilometru a mi došel benzín. To je tragédie. Tak já to spustím z kopce, nebyla tam nějaká benzinka? No jede to. Třeba to dojede 2 kilometry. Já jsem tam chtěl být první v tom kempu. To se vždycky co si posere. Takže to je z kopce, že? Moc nás netlačí, ať přidá. A jede. Pořádně. Vezu se zadarmo. Dáří. Agapá. Tak celý. 18krát se nám hryzla číza a 20 km tu před tím kempem se trefil defekt. Ve 2 ráno jsme dneska šli chrapat, 18krát zadřená číza, ale jinak se jelo dobře. Ale vůbec jako 1000 km za 3 dny je problém udělat, nebo jako je to dost. Jo, a za 24 hodin to uděláš. No. To jako já to nechápu, jak to jde. Poslední zprávu, co jsem tam viděl, tak prý vape nám došlo, nevzdáme to, jedeme dál a potom spadl s náma most. To je masakr, že? On si vybral všecku smůlu, co měl teďka minimálně na 5 let dopředu. Došel nám benzín, dotlačili jsme to 2 km na benzínku. Halus, potkáme se tady s Oclavianama. No jo. Těch strojů je vždycky jako výzva každý prudší kopec. Když se vybíral ten kemp, kde se máme všichni potkat, tak jsme samozřejmě chtěli, aby byl co nejblíž k moři, ať se můžeme i vykoupat. A na té mapě to vypadá, jak ten kemp vlastně leží na břehu moře, vlastně na pláži. Jenomže když jsme tam přijeli, tak jsme zjistili, že ten kemp je na nějakém obrovském útesu a vlastně skoro nikdo, jenom málo komu se podařilo to jako v jednom kuse vyjet a většina musela těsně před koncem tlačit, takže už tam pak stál hrozen lidí a vždycky čekal, když si šel ze spoda motor, dvoutak, jak to někdo trápí nahoru a už všichni čekali na chystaní, aby jakmile mu dojde dech, tak aby ho mohli dotlačit těch posledních 20 metrů na horizont, aby to vůbec vyjel. Ještě úplně povolené. Máte pěkné místo tady na tom útesu. Moře úplně širé. Hej, Jogáři, už je to tu. Na Rogardy! Je čerstvý, ještě jsem si ho nepil. Dej si. Já jsem měl 3. Dejte to Plzeň? Je to Plzeň, jo? Ne. Mají Plzeň za 5 Oni mají eček. Plzeň? Mají Plzeň! Ty vole. Tak to je na zdraví, Joši, a na šťastný dojezd a na šťastný návrat. Že? Ty vole. Po tom příjezdu do toho kempu jsem si myslel, že jsem v nějakém prostě romantickém seriálu. Já jsem absolutně nečekal, že tam bude tolik lidí a že vlastně všichni už jako tak nachystaní, až konečně dojedem. Jako to, jak nás tam ti kluci vítali, já jsem jako v tu chvíli nevěděl, jestli se mi to nezdá.
Zdar! Čau! Kde jste? Zdar! Čau! Ty jsi dojel? Dojel, když to jelo, tak jsem Hej, já dojel. jsem si pamatuju z minulého roku, a v životě už nejedu. Zdar! Čau. Co děláš? Počkej, ty jsi tím velorexem? Tož to mi ukáž, to se jdu podívat. To není možné, vy jste v tom měli 2. No, a plně naložený. To není možné, vole, 175 má velorex. A ty Ahoj. kopce, ahoj Honza. Já jsem se na to dala. Čau. Ty jo, to ale počkej. Nesmrtelná babka. To nejede, to vůbec nejede. Jak nejede? Došli jsme. No a to nejede, když Šejba nejede, jak můžete jít vy, ještě se v tom dá. No. Chybí vám tu výšku, bro. No, tak to taky to motor. To je půl velorex. Martine, To je půl prdelač. Vy jste ogaří, vy jste blázni jako. Dost mě šoklo, jakože jako jich tolik a s jakým nadšením přijeli, takže jestli je tady někdo blázen, tak my to nejsme. Hlava mu teče. On to vždycky tak večer rozebere, ráno to složí a jedem dál. Včera jsem vyjel o 3:30, cesta v pohodě na 2 zátahy, nějakých 950 km, bez poruchy, akorát jsem čistil karburátor, to je asi takový nezáživný. Benzín špatný v Rakousku, samá voda, vole, něječku, beto, dobrý, jsme tady. Já jsem spokojený, dojeli jsme, teď se to drobec začíná tec olej, ale to není žádná závada. Tak by v pohodě, ze třeba velorexama klukům se 2krát vysypali ložiska v zadním kole. Mně se povolilo vyfukový koleno, ale jinak jenom olej, benzín a jelo se. 2krát se rozsypali ložiska, asi vždycky ložiska v zadním kole vydrželi tak 400 km. Pak jsme přišli na to, proč chyběla nám jedna vymezovací podložka. Pak jsme ji tam dodali, Velorex jezdí. On má zvalené gatě, to je všechno tady mokro. To máš 2 litry vyprskané, ale. On má takový mobil, že vůbec nebyl v té skupině, takže my jsme o něm nevěděli. Pro mě je to úplně překvapení, že tady je 4kolka. No a teď jsem vůbec nevěděl, že on dojel do Znojma a... On zase mě ptá, proč se nebyl v WhatsAppově skupině. Tak jsem mu to vysvětlil Teď už jsem to okamžitě. pochopil, no, ty jsi jak moje roba. Já jsem přijel v noci, bylo 1:30. Tak jsem se vyspal do 6. hodiny, skočil jsem do garáže, říkám, já se na to podívám. Tak jsem to rozebral. ráno. V úterý ráno. No. Dělal jsem to asi do 2 nebo 3 odpoledne. Potom jsem se umyl, říkám, já to zkusím. Byl jsem nabalený, tak jsem to sednul a jel jsem. Takže v úterý večer si vyrazil. A v úterý v 5 nebo v půl 6 Tak jsem počkej, byl. tak to si jel skoro 1000. No však já jsem to na zatah. Ty jsi jel 1000 v Ano. tom případě. No to právě počítám, Ano. takže ty jsi skutečně jel 1000. Přijel jsem tady po 4. Ty hodině. fogo, tak to je ze 4kolkou, Takže- to je opravdu výkon, tak to si nevyspaný a... Pavlík to má vyfce, ne? Ty brďo. Tak jako překvapení, protože já jsem nečekal. No, takže tím, že jsem byl nabalený, tak jsem to prostě risknul a jsem tady, no. Došlo na otáčení té světé gumy. To vypadá jak hřbet Tyrannosauruse, ty vole, to je úplně už, co to je? Počkej, ale dívej, no tady není. A to se jako nestydíš potom, to máš z Říma, z těch kostek dlažebních, nebo co? No jediný co, řetěz na 2 kusy a potom jsem ho našel, když jsem ho vyměnil, jak na 7 místech je znova prasklej. Podle mě je to celý replika a všechno je špatně, ty vole. Mě už to právě že chytlo kryt řetězu a proto se šoupal o tohle. Nebyl drahý, ale byl zadarmo originál, že? No, Tady máš prasklej a praskaly i tady ty vnitřní články. na originální. Ano, Ale když ti máš i praskne vzduch řetěz, originální pneumatika. tak tam pak může dát silonku. Já nechci machrovat, ale to je řetěz, to já poznám. No, A my jsme se sázeli, že řemen. Jsem prohrál, ty vole. Super, cesta dobrá, všechno šlape, jsme tady. To Venezuela mě ale sundal borec, ale jinak jako v pohodě jako cesta. Na to si musí zvyknout tady na tu dopravu. Pak už se mi tady řezá zleva, pojď sem kam jdeš a musíš být vždycky první. Jedeš, Ital tě srazí a odjede dál. Hrozné toto, hrozné. Nedávají přednost, nehledí vlevo, vpravo, katastrofa, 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 že? Ty si je zavolal schválně, nebo co? Vyjíždím, ale se podíval vedle sebe a borec, taky si Fiat, ten, nevím, co to bylo za zgarba, tak dám je natlačené a tlačal mě bokem, říkám, ty lödr jedna, tak se na něho rozjel. A prvně spravuju teda. A ne svůj stroj. A ne svůj stroj ještě ke všemu, no. Jak to bylo vlastně? Jedu, asi tak jedu. Přede mnou zabrzdil a já čumím jinam, že? Takže se podívám před sebe, přede mnou stojí, tak jsem to do toho poslal. Trefil jsem mu kolo, ale to bylo v pohodě. Trochu mě to hodilo do cesty, tak jsem ještě musel vyřešit toho celo proti směru. Tak jsem si tam skřipnul ruku trochu, no. Tak to se mnou hodilo, tak teď si nemůžu hybat, ale
Už je to domů jenom 1000 kilometrů, takže to už vyjde. Jenom se zvedl ten blatník trochu, popočal nahoru, tak to je dobré. Ale tu, že? Chybí. Teda, to jsme rovnali, bo nám to ještě zešrotovalo auto, vypadla SPZ-ka. Jsem mu trefil tohle kolo tímhle kolem. No. Jak to mám víc vysvětlí, no? Si připadám jak na policii, jo. Dobrodružstvo neskutočné. Nevanujem. Řekni mi, jak ze 4 si mohl dát 1000 jako po tom, co si ještě spravoval, jel si tam a zpátky se Znojma, to jako, tam mi nedávalo logiku, že jsi nebyl odpočatý, neměl si spánek, ještě si spravoval a ještě si dal 1000. Ale máš ten cíl. No, tak to je motivace. Máš ten cíl. No, to je motivace, jako no. Chci a jedu. Ale já jsem se vracel z toho Znojma a já jsem už nechtěl. Já jsem říkal, dotlačím to domů, nekam to tam, hotové. A ráno jsem se zbudil, říkám, já se na to podívat. Co si tu trochu zvonilo, prej? Podíváme se, co zvoní. Destička tak jako skoro odešla sama, ale furt to jelo. Bez problémů. Šejbovi to taky dělalo. Startovalo to všecko, ale toto je hoší, to fakt extrém. Co to mohlo jet? Tak Jeník, když ty si ten potomek. Takže jo, připím na tu palackou 1000. Akce je naprosto šílená. Pro takové ty, kteří se nebojí, odváží a kteří máte to naježděno, že je to vidět, jako všichni jezdí. Díky, že jste přijeli. Protože nás to těší, že jste tady. Netušili jsme, my jsme se tak sázeli, že jo, s Kubou jsme se sázeli, kolik tady může být lidí. Vlastně do dneška to nevíme, kolik nás tady přijelo, to se spočítá, ale je to dost, jako, je to dost. Takže na zdraví a na toho Františka. Vlastně večer v kempu už jsme tím pádem věděli přesně, kolik nás tam je, tak mohlo dojít i k tomu vyhodnocení té naší sázky. Tak se zjistil, že jsem se úplně přesně trefil, takže jsem vlastně já vyhrál tu sázku, no a odměna pro toho poraženého byla, že potom až přijedeme do Hoslavic, tak tam celý večer bude poskakovat v té nádherné žluté kukle. Já jsem to teď narychlo spočítal a tady nás je 39 a já jsem typoval 39. Díky, kámo. Tady to máš. Nikdy jsem se nenažral MPTčka tak výdatně jako při cestě s tebou. Měli jsme v plánu těm klukům dát nějak najevo, že máme radost, že tam dorazili, takže jsme chtěli každého tak trochu ocenit nějakým účastnickým listem. A stal se z toho takový malý ceremoniál, ale hrozně takový fajn. A myslím si, že jsme zažili fakt kus pěkného kamarádství. Na světlo. Gratuluju. Dobrý. Díky. Gratulace. Splnili jsme zadání. Děkujeme. Trošku to tiská nás byla, ale klukům se to hrozně líbí, že to je negativ, že modrá měla být bílá, bílá měla být modrá, tady, ale klukům se to líbí. Speciál je speciál, takže ze vším všudy. Máme tady jediného pionýra a teď se tady bavíme úplně jako neuvěřitelný příběh. Normálne vyrazili sme v nedelu ráno, 6 hodín ráno, prišli sme do Bratislavy aj pred obedom, prišli sme do Rakúska, asi 100 km za hranice, motor kľaknul. Tak si vravíme, že no čo, tak prehodili sme náhradný motor, mal som náhradný motor, prišli sme do rakúskeho kempu, to ma dotiahnul, ten chalanisko, čo je se mnou normálne lano za skútra, pripli oriditka na pionieri, vládeli sme, pokiaľ sa dal motor vymeniť, tak sme ho vymenili. 20 km asi odtiaľ, ako sa nám to stalo, tak bol kemp, tak sme šli do neho, motor sme rozpoleli, dal sa nový kľukáč, všetko sa generálkovalo, motor je nachystaný a na tom druhom motore sme vlastne prišli až sem. Je 3 dní cesta, každý deň 350-400 km. A doteraz fakčíme, ale musím dať vyššie oleja, je to normálne, bolo vidno na tom, bolo počuť na tom pionieri, že keď som riedzel 1:30, a to už je dosť oleja. No, to bolo málo. To bolo málo, normálne som počul, ako zvoní ten motor, normálne som riedzel 1:20, hej, to prosto, ten chalanisko na tom skútri za mnou, hej, to oči mu slzeli, ale išiel som, hej, ten motor, nič, prosto ten motor ide, doteraz ten motor ide a dúfam, že ten motor dojde až domov ďalších 1100 km. Dobre, ty, to si nechápu. Jediný pionier tady, na San Marino. Dobrý.
Akorát tady někdo krásně řezal dřevo, jestli to byla cirkula, nevím. Ale pořezaný tady je fest, vidíš to? A je lesníčku, mě vyřezal. České kafe sebou, pěkně na cestu. Jo, čundrácké kafe, no, vysypeš šroubky a uvaříš si kafe, když máš jedliček. Jo. Dobré. Jsou hlášené velké deště a v Česku snad i nějaké záplavy, tak teď se vracíme, budeme se vracet do Česka, není to moc příjemné, když tady tak krásně. A při tom balení ráno, když jsme vyjížděli z kempu, tak jsem si všiml, že kluci si hodně začínají povídat o počasí a vypadalo to, že má něco po cestě být, až pojedeme ze San Marina domů. Tak jsem tomu jako moc ale nevěnoval pozornost, protože jsem si říkal, že jako bouřka, no tak prostě bude trochu pršet, tak si oblečeme šustáky a vezmeme si teplou bundu. A já jsem byl celkem připravený, takže já jsem z toho v tu chvíli neměl nějaký žádný zvláštní stres. A proč jsem se kopal teda teď, když stačil se namídlit, když bude pršet? Bylo lepší nespravovat, nechat to tady, to tady, ne? Už tam to pepelko. Aspoň otestuju novou střechu. Na všem hledejme to pozitivní. A mě to umí nohy, jo. Dešťu se nebojím, ale nechce se mi moknout a jezdit, takže člověku zima je mokrý. Bylo tak pěkně, zvykli jsme si na hezké počasíčko. Bude pršet jako chráva. Co s tím počítá? Jsme na to připravení, tak si myslím, že nás to nemůže překvapit. Bude pršet? A kdy? To je ještě dobré. Snadnou plávu. Jestli by vás zajímalo, kolik nás vlastně přijelo do kempu Paradiso Camping, tak nakonec se nás sjelo 44 strojů. Lidí tam bylo 49, protože některé velvexy mají dvoučlennou osádku. No a teďka ráno konečně vyrážíme do toho našeho stanoveného cíle, kterým je San Marino. Neskutečný zážitek, tolik strojů v Itálii, když se sejde. Všichni jsme to nastartovali v kempu, oblak dvoutaktního dýmu, jako super. Byli dobří IT v tom kempu, jako, že vůbec nebyli asi naštvaní, strašně si to vychutávali, užívali, fotili, smáli se, děcka mávali, dobré, měl jsem z toho obavu, že tam budeme rušit, ale vůbec tak nebylo. Jeden poslední a všechen ten smrad tady musíme čuchat. Celé to naše ježdění takové typicky české. Peťa s tou kávou, že, ve sklence, nebo za náma jede Šimon, kyselý v monterkách, prostě Němci by to měli všecko, ňoňuňo, tip-top, všecko vybavené, každou kravinu koupenou. My tam tento mám zafačované v sáčkách a bomba. Ten stopera 700 drží úplně se všema velvexama. Jede jak jízda, jsou tam dva celkem zdatní, jakože váha tam nějaká je. Mám z toho radost, když ti lidi mají radost.
Tam suší ponožky na zrcátku. Ponožky nikdy není nazbyt. Celá ta parta vymyslela, že já mám jet první, takže nejpomalejší stroj má jet první. A samozřejmě San Marino je na obrovském kopci a teď uprostřed Itálie jedeš prostě v tlupě 45 starých Velorexů a Motorex z Česka a navíc do kopce. Já už jsem nemohl jinak než na jedničku, protože je to fakt prudké a teď oni všichni poslušně za mnou, jak kuřátka. A prostě celý ten kopec byl zahalený obrovským modrým oblakem, jak to všem kouřilo a prostě naprosto nezapomenutelný pohled a pro ty místní to musel být obrovský šok. Peťa Kyselý v práci dělá asfalt, já vím to přejel. Ti lidi neví, tam se mají dívat vždycky. Hlavu točí na jednu stranu tento strojů, nestačí registrovat. To byla bomba! Já se sama ty to přejíždíš, co to je? To bylo schválně, no? To bylo schválně. Tam nechal stopu. Jsem tam chovalý. Já jsem se klámal, na tebo říkám. Já jsem viděl trošičku rozstýlí, to je taká nuda. Práci to dělají a se jim tam najeli a taká radost, jo. Gratuluju, s Fritku misku do San Marina. Cesta dlouhá, ale krásná. Děkuju. Diplom pro dámu. Ďakujem. Výborná posádka, výborný stroj, jeden valec, dva dobrý jezdci. Paráda, ďakujem. Děkuju moc. Není záč, my děkujem. Jo, díky. Jsem se dojel. Takže jsme vlastně slavnostně dorazili do toho našeho cíle a to bylo centrum San Marina, což je vlastně sice stát, ale je tak maličký, že je možná menší než půlka Brna. Vouka Velorex. Že bychom to tady obsadili, to je celá jejich armáda tady. Uděláme šik a půjdeme proti ním. Banda dobrovolníků z České republiky udělala vojenský převrat v San Marinu. Tu bere, tu si dáme na Velorex, 2 eura. Dobré, pak to dáme mamině. 70. Co to je? 70. 70. English? English, you speak Italian. No. Okay. 70. 70? Yes. 70. And euro 70, kolik to je? To je dost? To je 250 korun za 10. 1000 máš. To máš okolo... To máš přes 1000, no. Thank you.